Takže z toho našeho videa a dneska tady máme po hodně dlouhé době video z Planet Zoo a dneska tady budeme dělat výběh pro lemury, který se bude nacházet přímo v téhle části hnedka vedle rozpadlého pavilonu. Do toho pavilonu zatím chodit úplně nebudeme, protože do toho mám ještě na další epizody. Každopádně máte se hodně na co těšit. Každopádně, co se týče tak nového Erit Packu, kde jsou právě ti velbloudi, vůbec se tuším, jak to bude, je možné, že tady hodně dlouho ještě nebudu, možná potom jsem, až přitom přidám nějak, uvidím, nesusím vůbec jisté, jestli se vůbec dám, no jestli si vůbec budu kupovat ten nové pack, protože když to tak vezme, tak ty packu už je celkem hodně. Ale já už to nebudu teda zdržovat a vrhneme se na rychlý speedbuildi, kde budeme stavit v téhle části obraz pro... Tak určitě. Pro lemury a vary a prostě tady tyhle se všechny, tady ty lemuroidní havěť.
Tak, máme výběh. Takaru. Ty vole! Ono to zdrhá! Tak já tady si chci natočit, vole, to, že už to mám dotočený konečně a na mi to regulérně zdrhne. Hej. Tady je nějaké ultimátní. To je kokot. No. Každopádně. Tohle pořeším do příštího dílu, už tohle nechci prodlužovat. Tím pádem úvod uděláme takhle. Udělali jsme nám tady tenhle ten. No udělali jsme tady tenhle ten. Zase to mi povedený výběh. Nevím, jestli by se v realitě nepořezali tady o ty plechy, ale to nebudeme řešit. Mají tady takové menší přístřešek teda, mají takový lezení, snažil jsem se, aby to bylo takový hodně pro ty lemury prostě dobrý. Mají tady kolem z toho takové, prostě takové menší ostrůvek, šutrový, to taková menší oázka. Za mě to sem úplně krásně sedí tady do téhle části toho. Upřímně nevím, zda narvu nějaký výběhy sem, to si nesu jisté. Možná to udělám tak, že to posunu vyzájem na tuhle stranu, že bude tady podobné obchůdky jak tady. Už bude ode mě vše, já doufám, že se to video líbilo, pokud jo nezazakrát like, odběr a začínko, že nevím další video. A já se na vás budu tady těšit. Takže, čus!